si Marcela to zlato. Nebo ta holka chcípne. Karen Shepherdová je Terminátorka. Mám velkou bolest. Je sexy. Máš nohy jako skálu. Žádoucí. A smrtonosná. A také policistka a má příjemného parťáka. Trojnásobný mistr světa v karate Jane Trimble je seržant Jay Headline. Nyní musí vzít zákon do svých vlastních rukou. Zrádná paní a hromada zlata. Dobrý? Spokojen? Zatím mě to drží naživu. Darebáci jsou stále tvrdší. Napětí roste. Největší představení bojových umění, jaké se kdy na plátně objevilo. Terminátorka. Terminátorka, americký film, připravila firma Midofilm. Terminátorka.